Budoucnost patří newsletterům, to teda Jára Cimrman neřek, ale mohl by říct, protože Jára Cimrman, jak dobře víme, vymyslel informační šapito, že jo, a to bylo jako předzvěst Googleu, a pak taky jeho slavný zpravodaj, jako ten distribuoval přes weby, jako že vylepoval na veřejné budovy, čili weby, že jo, takže to byl zase předzvěst newsletteru, takže jako už všechno tady v Česku obecně začalo u Járy Cimrmana. A já jsem přesvědčený, že by měl recht, kdyby to řekl, protože Jára Cimrman měl vždycky recht a budoucnost opravdu patří jako newsletterům. Ona i ta minulost, že jo, a současnost trošku patří newsletterům a myslím si, že s tím můžeme vést spory, můžeme s tím nesouhlasit a to je tak asi všechno, co s tím můžeme dělat. Já moc děkuju za to představení. Jak by řekl Jára Cimrman, každé zbytečné slovo je zbytečné, takže já jenom v krátkosti bych chtěl poděkovat za pozvání do Ostravy. Mám na to i triko. Dlouho jako jsem v Ostravě nebyl, je fajn se tam zase objevit, je to moje rodné město, tak tentokrát byla cesta fakt dobrá. A chtěl bych vlastně jako ještě v rychlosti jako představit teda, co dělám, to jsem všechno narval na tenhle ten slide. A je to vlastně čeština 2.0, což je slovník neologismů, slangu, nových slov, regionálních slov, takže to je jako taková moje srdcovka. Další moje srdcovka jsou 4 kavky, to dělám se svou ženou Alicí a ta bude dneska mluvit o 4letru, což je teda další newsletter s naší stájem, jich děláme poměrně dost. Čeština 2.0 má newsletter, já mám newsletter, newslettery, 4 kavky mají newsletter a mám ještě spoustu nápadů na newslettery, takže jako tím to asi jen tak neskončí. A newslettery jako takové, newslettery.cz vznikly asi jako 2 roky zpátky, ta myšlenka. Já jsem začal hodně sledovat jako newsletterové dění a celkem mě překvapilo, že domena newslettery.cz byla neobsazená obsahem. Tam, ona sice byla jako obsazená, ale nic na ní nebylo, byla k mání. A vzhledem k tomu, že nestála raketu, tak jsem si řekl, že by bylo fajn jako na tom něco zprovoznit a udělat tam právě obsah o newsletterech. Takže newslettery.cz jsou každoměsíční newsletter o newsletterech, je to takový hlavolám nebo jazykolám. A já tam vlastně shromažďuju věci, které mě zaujmou každý měsíc v tom newsletterovém světě a že se v něm děje jako sakra hodně. A abyste vy už nemuseli. Takže já jsem vlastně ten člověk, který tam jako kope v tom dole za vás a vy se to potom jednou za měsíc přečtete, možná celý, možná část a já budu rád. Není to úplně standardní newsletter, jo? Ten, co si budeme namlouvat, jako posílat newsletter, jako umí každej, že jo? Takže já jsem si to samozřejmě trošku jako stížil. Na první pohled to vypadá jednoduše, já jsem ho začal dělat v sdíleném dokumentu Google Docs a zjistil jsem, že to je fajn, pro mě je to jednoduchý, ta příprava, ale má to nějaký určitý limity, o těch někdy jindy třeba, ale vůbec jsem uvažoval, jestli jako publikovat ten newsletter tímhletím způsobem, že to je poměrně netradiční, ale když jsem se dozvěděl, že Dan Ošinský dělá not a newsletter taky v Google dokumentu, tak bylo rozhodnuto, jako mimochodem doporučuju, to je jako výborný čtení zase o zahraničních newsletterech hodně, o amerických zpravodajských newsletterech, že na té scéně se toho děje strašně moc. A not a newsletter je jako taky výborný čtení, který by nemělo chybět ve vašem inboxu. On to dělá podobně jako já, to znamená jednou za měsíc vám pošle echo, že na Google dokumentu si můžete přečíst jeho shrnutí newsletterový. No, ze začátku jsem si myslel, že to je taková debata, nebo že newslettery bude možná takový téma jako pro nějaký anarchistický kroužek, ale zdá se, že jako to asi lidi zajímá opravdu. Takže v tuhle chvíli newslettery odebírá nějakých 500 lidí, který evidentně jeví zájem o to psát newslettery, tvořit newslettery, posouvat se v těch věcech, takže mě to naplňuje optimismem. A když jsem včera slyšel Dana Tržila, který mluvil o 2000 podcastech v Česku, tak já si myslím, že to můžeme brzo dohnat i s newsletterama, dobrejma teda, nejenom takovým těm paskvilem marketingovým, který nám chodí do inboxu. Uh,
já tvrdím, že ten newsletterový svět je báječný a teď je ještě báječnější než, než býval. Protože jako e-mail je takový jako šváp, jo. Toho jako se snažíte zabít, ale ani jaderný výbuch jako nezahubí. Takže jako e-mail tady s náma bude jako vždycky. A teď jde jenom o to, jako co my do toho inboxu jako povolíme, co my tam pustíme. Newslettery jako zažili několik jako reinkarnací, teď se zase vrací v nějaký další a je to obrovská vlna, která jde zase jako z, vlastně přes moře, hodně z anglosaského světa, hodně ze zahraničí, v Německu, v Nizozemsku, všude frčí newsletter. Abych vás trošku uvedl do toho jako fenomenálního světa, takový jako fragmentovaného na extra možností, jak newslettery jako chápat a brát. Tak newslettery dělají mediální domy, velký. New York Times má prostě okolo 70 newsletterů. Jo. Jejich jako vlastně tahounem je nějaký jako ranní zpravodaj, kde předžvíkají vlastně zpravodajství, který se odehrává, ale mají spoustu pop-up newsletterů k jednotlivým věcem, třeba ke koronaviru. Když se prostě volí americký prezident, tak vznikne volební newsletter a jedou prostě tuhle tu linku. 70 newsletterů jako není málo, jo. V Česku se jim nikdo ani neblíží a dejme tomu Seznam Zprávy jsou nejblíž se svýma třema newsletterama, jo. A ty mají skvělý newsletter, moc doporučuju, Tečka. Tečka je zpravodajský newsletter, za kterým stojí Hanka Němečková, což je jako holka, která jako vytáhla vlastně Forbes Espresso, vypracovala ho, udělala z toho tu značku spolu se Štěpánem Hornem. A Hanka vlastně stojí za těma newsletterama a podcastama a dalšíma vlastně novýma formátama v Seznam Zprávách. A kromě té Tečky, která původně vznikla jako Corona Letter, jako koronavirový newsletter a potom se přetavila do zpravodajského, tak mají ještě i Cash Only, což je biznisový newsletter, a mají i Notičky Luďka Mádla, což je zase sportovní a spíš fotbalový newsletter, takže všechny ty tři doporučuju, jsou fajn. Co se týče toho světa, tak tam nejenom jako New York Times v tom jede, ale už existují i takzvaný newsletter first jako mediální domy, to znamená vlastně média, který jejich činnost je postavená na tom, že posílají jenom newslettery a vlastně nemají to obalené nějakým zpravodajstvím. A jako jedním z takových jako prvních příkladů byl The Skim, což byl newsletter, který píšou dvě dámy a tam okolo nich to začalo, teď už je okolo toho velký web a strašně se to rozjelo. Skvělý newsletter je Morning Brew, což začali psát dva kluci ještě na vejšce v Americe a nedávno to prodali Business Insideru za raketu přes 70 milionů dolarů, stál ten jejich celý media house. Takže opravdu jako na té scéně se něco děje. A děje se i vlastně jakoby v oblasti těch platform, které lidi využívají. To znamená, že my známe MailChimp, známe, dejme tomu Ecomail, známe spoustu různých platform jako marketingových, ale vedle toho vzniká spousta newsletterových opravdu platform, které vám umožňují posílat jednoduchý newsletter. Už o tom mluvil Miloš Čermák, který má na Substacku, substack.com, svůj newsletter, má tam svůj newsletter i Eliška Vyhánková třeba, která tady mluvila včera. Takže Substack je jedna z těch platform, která vlastně poskytuje prostor pro výborný newsletteristy. Další z těch platform je Revy a mimochodem Revy je platforma, kterou nedávno spolkl Twitter, takže v dohledné době se nejspíš můžete dočkat toho, že na Twitteru můžete sbírat odběratele pro svůj newsletter, pokud si ho teda založíte na Revy. Takže to propojení vlastně těch sociálních sítí a newsletterů už tady jako nějakým způsobem přichází. Těch vlastně jakoby trendů a těch témat, které se ve světě dějou, těch může být strašně moc. Jsou tam individuality, které už si dneska dokážou vydělat miliony dolarů na jenom newsletterem, což zní jako výborný a asi to trošku spouští takovou zlatou horečku, ale jak víme, tak na té zlaté horečce většinou vydělávají ti, kteří prodávají lopaty a síta. To jsou právě ty Substacky a Revy a těch opravdu vyvolených jako lidí, kteří si vydělají raketu psaním, tak těch bude jako málo a už okolo toho vznikají různé kontroverze. Například jsou autoři, kteří vyrostli na Substacku a pak ten Substack opustili a teď už si tvoří vlastní nějaké společenství, vlastní nějaké redakce. A jeden z těch příkladů je The Avery, to je vlastně
To je vlastně takový společenství autorů, který vyrostly na Substacku a dneska mají vlastní už web a chtějí si to monetizovat sami, protože ten Substack vám umožní to sice získat z toho nějaký peníze, ale zároveň se z toho samozřejmě vezme svůj desátek, což znamená přesně 10% jako provizi. Takže to jsou úžasné věci, které se dějou ve světě a je jenom otázka času, než tohle to přijde k nám. Dávám tomu rok, dva, maximálně pět a bude to tady. Já vlastně dneska chci povídat o tom, co jsem se naučil já s newslettery, protože já s newslettery tak nějak jako bojoval delší dobu. Chvíli jsem měl, chvíli jsem neměl. Především se jednalo o Češtinu 2.0, kde jsem dlouho posílal vlastně nějaká slova nová, která přibývala, tak jsem v nějakým režimu posílal lidem newslettery. A až teprve loni jsem se rozhodl to dělat nějak pravidelněji a dostat do toho řád a vlastně trošku si vyzkoušet tu newsletterovou zlatou horečku na vlastní kůži, abych věděl, o čem píšu vlastně i v těch newsletterech. Tak jsem tady dal dohromady takovou jednoduchou rovnici. 13 newsletterů jsem za ten uplynulý rok poslal z češtiny 2.0. 9 newsletterů jsem za ten uplynulý rok poslal z newslettery.cz a 5 newsletterů jsme poslali za 4 kavky. Dohromady mi to dává 27 newsletterů, což není málo, když si vezmete, že rok má 52 týdnů, tak jsem vlastně posílal newsletter každý druhý týden a to je moje školné. A vlastně chtěl bych vám tady říct, co jsem se vlastně naučil o těch newsletterech, na jaký věci jsem si přišel, které věci jsem se dočetl, které věci jsem si z toho všeho vydestiloval a co mě nějakým způsobem jako oslovilo, co mě funguje, co bych vám mohl předat. A vlastně chtěl bych nejdřív říct, kdy newslettery nedělat. Jo. Když nemáte osobní téma, nějaký, jako když vybíráte jenom téma, který je trendy, který je v kurzu, řekněme, že budete chtít posílat newsletter o bitcoinech, jo, který teď jako samozřejmě frčí. Ale není to vaše osobní téma, není to něco, čím žijete. Tak jenom se chcete svést na trendu, úplně to nefunguje. Pokud vlastně tím nedýcháte, nežijete tím, pokud to není téma, u kterého jste přesvědčení, že vydržíte klidně několik let, jo, tak opravdu do toho nechoďte, protože já si myslím, že newsletter není spekulace, ale nějaká investice. Takže investici musíte volit rozumně a potom vydržet. Jo. Co se týká další jako nějakého důvodu, kdy newslettery nedělat, tak je, když to chcete mít snadné. Jo. Newslettery bohužel nejsou virální úplně a všechno trvá dlouho. Jo. A je to vlastně dobře. Jako, je to způsob, jak vám umožnit, abyste jako se při tom budování učili a vlastně ten růst zvládali. Jo. Jako, dává vám to možnost jako, učit se přirozenou rychlostí. A to na newsletterech se mně líbí, protože vlastně je to trvalý nějaký experiment, učení se, zkoušení si nových věcí a tak, že protože, jak říká další slide, newslettery, neexistuje nějaká magická formulka na newslettery, to znamená, já vám dneska nedám přesný návod, jak to dělat a nic takového není. Jako, bylo by to fajn, ale jedinou radu, kterou vám můžu dát, je experimentovat, zkoušet, učit se z nějakých jakoby, věcí, hledat nové nápady, hledat nové možnosti od nějakých kolegů, kteří už newslettery píšou, číst si o tom, zkoušet se dívat, jak newslettery dělají ostatní. Newslettery se totiž pořád jako mění taky, ten trh je poměrně neusazený, takže vlastně tam probíhá pořád x změn a nějakých možností. Takže jo, jsme na začátku, startujeme závod jako a záleží na vás, kdy se do toho přidáte. Jo. Taky newslettery pro vás nedělejte, když se nechcete dělit o know-how, jo, protože na těch je vlastně jako dobrý newsletter postavený. Newsletter vám, prostě lidé nechtějí číst váš newsletter, lidé chtějí těžit z výsledku vaší práce, chtějí se dozvědět to, co vy jim jako jste schopni předat. A to je vlastně ta nejtvrdší jako newsletterová měna. Jo. Vy jim dáváte své znalosti, své zkušenosti,
své know-how, můžete jim ho předkládat v x různých formách. Jo? Na to jsou zase newslettery skvělý, kromě klasického newsletteru. Z toho můžete udělat automatický e-mailový kurz, jako nedávno spustil Honza Řezáč, který je mimochodem skvělý. Výborný minikurs o takový jako úvodní ochutnávkový minikurs o ochranných známkách spustila Jindra Šulcová, která tím vlastně jako ukázala lidem jednak to, jestli chtějí vlastně se vůbec zabývat ochrannýma známkama, jestli jim to stojí za to nebo ne. A připomněla jim trošičku tohleto téma. Takže opravdu jako těch možností, jako jak využít e-mail, jak využít newsletter a jak využít to vlastně to jak se podělit o to know-how, tak těch je mnohem víc. Ale rozhodně musíte chtít. No a co není důvod to nedělat? Naopak, nepíšete dobře, nemám publikum, já tady nebudu dělat PowerPoint karaoke, vy si to přečtete sami. Ale rozhodně nic z toho není důvod nepsat newsletter. Že nepíšete dobře, no tak kdo psal dobře, že na začátku? Jako začněte psát, prostě napište 5 newsletterů, napište 10, až budete psát 50, tak si nevzpomenete na tenhle ten důvod. Že nemáte publikum, no kdo ho má, že? Je fajn jako mít na začátku jako skvělý publikum a startovat, jako nestartovat na zelený louce, ale málo komu se to úplně povede. Nemám žádné zajímavé téma, je úžasně, jako úžasná věta. Všichni máme zajímavá témata. Jako každýho nás něco zajímá, něco ať už profesně, nebo nějaké hobby, které třeba chcete proměnit na profesi dřív nebo později. Prostě všichni máme zajímavá témata, všichni se o něco zajímáme. Konec konců třeba mě může zajímat, co čtete, nebo na co koukáte. Jo, nikdy nepodceňujte to, jakou hodnotu má to vaše sdělení pro to publikum. Jo, vždycky zajímavá témata si prostě publikum najde. A jak říká Michel Osekot, tak když píšete zajímavě, tak do roka a do dnes o vás v Česku bude vědět. Tak já to zkouším a uvidíme. Nevím, jaký nástroj si vybrat. Je skvělý téma, který budeme určitě řešit ještě v pozdějších slidech. Je to jeden z největších jako newsletterových prokrastinačních jako věcí. Je úžasný jako třeba rok, dva vybírat jako nástroje a nikdy neposlat ani jeden newsletter. Jo. Nevím, který den je nejlepší na rozesílku. A to je taky skvělý, že jo? Nikdo to neví. To je na tom to jako fenomenální. Jako jo. Existují na to fakt jako strašně chytrý články, které říkají úterý ve 4. Super. Možná třeba v úterý ve 4-5 je to lepší. Těžko říct, jo. Není to tak, jako máte jiný publikum, máte různý publikum, některý publika jsou ideální prostě číst prostě někdy si chce člověk číst newsletter přes víkend, někdy ke kafi, někdy na to má čas, někdy na to nemá čas. Ten člověk jako není v opice, on jako nejedná stejně jako podle toho, kdy mu vy pošlete newsletter, ale kdy on na to má čas. Žádný den jako se nedá říct, že je nejlepší na rozesílku, což potvrzuje Madla tím, že posílá úplníkový zpravodaj a je úplně celkem potom jedno, na kdy úplně připadne, že? A funguje to, Madlo? Funguje. Tak, kurátoři jsou noví umělci, podle mě, protože už o tom tady byla řeč v průběhu těch dvou dnů. Mluvil o tom i Miloš Čermák, žijeme v době informační exploze, žijeme v době, kdy na všechno máme obsah a já už jako trošku se děsím toho, že někdo chce vytvářet nový obsah. Mně se celkem líbí ta varianta, pojďme jako vybrat z toho stávajícího obsahu fakt ten dobrý, jo, a říct, že to je dobrý. Melvillové prostě vydávají knihy jako kurátoři vlastně jako dobrých knih v oblasti osobního rozvoje, funguje to. Nemusí to být 1000 titulů ročně, stačí, když těch titulů je 10. Já myslím, že podobně to může fungovat u newsletteru. Kurátoři vlastně jsou známí z galerií, kde vybírají prostě na omezený prostor, že na stěnu jenom pár jako uměleckých děl. Tak stejně tak je to na vás, jako vybrat jenom pár zajímavých věcí a ty lidem předložit. Výborný na tom je to, že já si díky tomu, že když někdo funguje jako kurátor v dané oblasti, tak já díky tomu můžu načerpat rychleji to know-how, nemusím se přehrabovat prostě v hromadě jako věcí. Ale když prostě Eliška Vyhnánková píše o sociálních sítích, tak mi prostě dá jako rychlou zkratku prostě k věcem, který bych chtěl znát, jak už profesně nebo z nějakého zájmu a nemusím se prostě prohrabovat
spoustu věcí ohledně sociálních sítí. Takže já u newsletterů funguji hodně tak, že si vlastně vybírám, mixuju si lidi, který mi dávají určitý náhled a vhled do nějakých témat. A díky tomu šetřím čas. Buďte taky takový, jestli budete dělat newsletter, šetřete lidem čas. A dávejte jim fakt cenný informace. Všichni máme zahlcený inboxy a jako chceme tam fakt jenom perly. Jo. Kurátorský obsah zní na první dobrou jednoduše, ale ono je to taky kus práce. Ta vlastně nejdůležitější práce totiž musí být na vás. Když jste autoři a jste kurátoři pro ty lidi, tak vlastně na vás je přečíst ten článek. Na vás je prostě pohledat jehlu v kupce sena. Na vás je vlastně představit těm lidem, kteří odebírají newsletter, co budou číst. Proč by to měli číst. Takže vy vlastně musíte usnadnit čtenářům tu práci. Jo? Čtenář nemůže dělat práci za vás, takže jako cílem newsletteristy, dobrýho kurátora, je udělat tu práci, odvést ji, dodat tu zkratku a vlastně nachytřit toho čtenáře v několika jednoduchých větách. Jak říkají lidi, kteří stáli za Forbesem Espresso, tak Štěpán Horn říkal, že jejich cílem bylo, aby lidi ráno na schůzkách v kavárně, když to ještě bylo možné, tak aby se měli o čem bavit. Aby si měli co říct, aby vlastně měli jak odstartovat takový ten small talk na té schůzce, než se dostanou k těm podstatným věcem obchodním. Takže představte si to, že něco podobného chcete dělat ve svém oboru a udělejte tenhle job. Tohle je celkem jako častá věc, na kterou narážím, když se s někým bavím o newsletterech. Cílem nikdy není, aby si všichni přečetli všechno, ale aby aspoň něco z toho si v tom každý našel. Takže spíš paradoxně, když chcete tvořit obsah pro všechny, tak paradoxně nikdo nepřečte nic. Jo? To jako nefunguje. Nebojte se v tom vlastně obsahu newsletteru tvořit nějaké segmenty, nějaké rubriky, něco, na co si ty lidi zvyknou, kde najdou to, co potřebují. To všechno je v pořádku. Všichni vlastně kopírujeme model, který už je tady dávno. Jako noviny mají svoje rubriky. Někdo čte titulní stranu, někdo čte sport, někdo čte černou kroniku. To už bohužel přestalo vycházet, teda jako souvničky. Bylo skvělý čtení. A tak každý z nás čte něco jiného. Je to normální a vždycky to tak bylo. Nesnažme se, aby si všichni přečetli jako všechno od začátku do konce. Takhle to asi úplně nemůže fungovat a hlavně vás to zbytečně sváže a nějak jako bude vás to brzdit při tvorbě toho obsahu. A pamatujte si, že když u vás vždycky ten člověk najde aspoň něco zajímavého, tak se potom vrátí. Když nenajde nic, tak se nevrátí. Takže důležitý je aspoň, aby tam něco našel. Tohle je podle mě jedna z nejdůležitějších věcí na newsletterech. Tam ten frajer vlevo celkem jako reprezentuje každého z nás, tohle už jsme se zažili všichni. A takhle prostě vypadá záplava jako inboxu, ale cílem newsletterů na rozdíl od e-mailového marketingu není prodávat, ale budovat nějaký vztah. To by mělo být vlastně i cílem nějakého, pokud děláte nějaký profesní expertní newsletter, obsahový newsletter, tak cílem je budovat vztah s těma lidma, kterým píšete. A je to možná trochu kontraintuitivní. My jsme si jako často zvykli třeba přepočítávat jako to, co děláme na nějaký peníze a jako zkoušet se prodávat jako v inboxu, ale bohužel to nefunguje. To je fakt místo, kde je 8741 prodejních jako mailů a jenom jeden je jako třeba zajímavý, takže jako buďte ten jeden, nebuďte těch 8741. A vlastně mám takový pocit, že řada těch jako prodejních newsletterů nebo e-mailů nepočítá s tím, že je vlastně někdo moc bude číst. Jo. Ten open rate v branži marketingový, e-mailingový se pohybuje okolo 20%, často pod ní. Jsou i případy, kdy ten e-mail otevře necelých 10% lidí. 10% jako lidí, kteří se nějakým způsobem k tomu e-mailu dostali. U newsletterů, obsahových newsletterů je to úplně jinak. Tam se pohybujete výrazně nad 40%, často nad 50%. Je to
pokud vlastně dáváte těm lidem nějakou hodnotu, tak ten open rate výrazně roste. Takže tam je jeden z největších rozdílů mezi tím e-mailovým marketingem a newsletterem. Jinými slovy, newsletter přináší hodnotu těm lidem, kteří to čtou, a e-mailový marketing chce hodnotu od těch lidí, kterým to posílá. To znamená, tam je ten největší, nejzásadnější rozdíl. Anne Handley, což je jako skvělá marketérka, říká méně news, více letter, má recht. Je to přesně o tom, o čem má newsletter být. Je to osobnější psaní, nejsou to prostě aktuality, není to pěna dní, není to to, co se stalo dneska odpoledne ve 3.50 jako, a zítra ve 3.56 to bude úplně jinak, což známe z tiskovek vlády. Ale je to prostě vaše osobní psaní, do kterého se musíte promítnout. Jo? Tam je jakoby důležitý zase chápat, jako abyste se tam jako promítli vy, ale abyste jako nemusíte jako exhibovat, nemusíte žonglovat se slovy, nemusí to být prostě nějaký velepsaní. Jde o to, abyste to byli opravdu vy osobně, tak jak třeba mluvíte u kafe prostě s kamarádem, jak ty věci jako říkáte, když prostě zrovna u toho nesedíte u počítače, nesnažíte se to co nejlíp sepsat. Takhle ne, prostě se to klidně napište, tak byste to říkali někomu, a teprve potom, nebo respektive nejdřív se to nahrajte, jako byste to někomu říkali, a potom si to přepište a snažte se používat spíš ten méně formální styl, takový jako hodně přátelský, hodně takový jako uvolněný. To je vlastně ten cíl, který nebo ten způsob sdělení, jakým byste měli promlouvat vlastně k těm lidem. No, to směřuje k tomu, že individualita je opravdu vlastnost, to není chyba newsletterů. To jako nejdůležitější na newsletteru jste vy, jo, nic jiného. Vy jste ten důvod, proč to čtenáři čtou, proč se neodlašují. Vaše vlastně psaní by mělo být informativní, zábavný, ale osobní vždycky. Jako nejste žádná nudná korporace a není to nějaký oběžník pro anonymní příjemce, takže ta individualita by z toho měla kapat. Jo. Takže jako pište jakkoliv, zlepšujte se, ale hlavně nepište s pravítkem v zadnici. Jo. Na to bych apeloval. A hlavně se s tím blbě sedí. Jo. A jo, tak ukažte, jak jste a jak přemýšlíte. A nejenom, co si myslíte. Jo. I o tom, jak o věcech přemýšlíte, jak se na ně díváte. A to je zase to know-how, jsme zase u toho. Jedna z důležitých věcí, která jako je na českém trhu newsletterovém úplně jako zoufalá, podle mě často, je, že všichni dělají za gorku. Neukazují jako zboží a z mýho pohledu je to úplně jako primární ukázat, co ty lidi dostanou. Oni vám dávají přístup do svého inboxu. Dali jste přístup do svého inboxu manželce, manželovi, tchýni? Nedali. A tady dáváte prostě přístup jako do inboxu někomu a ten člověk musí vědět, jako co od vás dostane. Takže ukažte mu archiv, ukažte mu poslední vydání, připravte nějakou landing page, nastavte nějaké očekávání, řekněte mu, co může čekat, jak často může vlastně tu věc čekat, co v ní najde. Je to jako častá bolest. Já třeba na češtině 2.0, když už tady o tom mluvím, tak touhletou bolestí to tam taky trpí, takže tam vlastně není ani archiv, není tam poslední vydání, je tam jenom nějaká jako landing page. Newslettery jsou o fous dál a třeba 4-letter, který jsme tunili někdy na konci loňského roku, tak ten je v tom nejdál z těch našich newsletterů, ale myslím si, že to je jako správná cesta, jak jít. Je prostě potřeba ukázat těm lidem, proč to mají chtít, proč by to měli chtít, a často vlastně na mnoha českých webech, ať už se jedná o nějaké e-shopy nebo o nějaké jako další věci, tak vlastně vůbec není důvod, proč bych měl odebírat newsletter. Je tam jenom prostě fláknutý nějaký přihlašovací formulář. Nad tím je napsáno newsletter. A takhle mi vlastně chtějí něco prodat. Kdyby mi tímhletím způsobem chtěla Alza prodat, dejme tomu flešku,
tak si ji těžko koupím, že jo? Fleška. Napište. To nefunguje. Takže opravdu se, opravdu buďte co nejupřímnější, ukažte to, nikdo si nechce koupit zajíce v pytli. A na tohle bych dal fakt jako velký důraz. Považujte to prostě za produkt. Vy prodáváte obsah, nějaký svůj čas, nějaký svůj úm, ale ty lidi to neví, takže se to musí dozvědět. Vlastně newsletter není megafon, není to jenom jednosměrka, jako je to u toho obrázku číslo jedna, vy vlastně jako nemluvíte jeden k mnoha, ale měli byste se snažit o minimálně o tu dvojku, což je vlastně obousměrná komunikace, aby vlastně ty lidi reagovali. A úplně svatý grál vlastně newsletterový komunikace je, když vlastně ta komunita, nebo vytvoříte okolo newsletteru komunitu a ta komunita začne žít vlastním životem a začne prostě komunikovat i mezi sebou i bez vás, tak to je místo, kam jako byste v ideálním případě měli směřovat. Ale i ta dvojka je fajn. No, a dá se pozbuzovat různými způsoby, prostě pozbuzovat ty lidi, ať reagují, ať dávají nějakou zpětnou vazbu, odpovídají na newsletter. Využívejte všechny možné způsoby. I double opt-in je často jako prostě podceňovaná věc v momentě, kdy se ten člověk jako vlastně přihlašuje a potřebuje ještě potvrdit to, že opravdu patří do toho vašeho kontakt listu, tak je možné se ho na něco zeptat. My se třeba ve všech svých newsletterech ptáme těch přihlašovaných na nějakou věc a celkem nás překvapilo, kolik lidí jako reaguje. Takže třeba u češtiny 2.0 já se ptám, co mají rádi na češtině, jestli prostě baví slang, co je baví na slangu a tak podobně. Je to pro mě jednak zdroj nějaký informací o těch lidech, kteří to čtou. A jednak je to skvělý starter komunikace. A třetí věc, která je důležitá, je, že když vám ti lidi odpoví, tak už jim těžko potom spadnete do spamu. Jo? Prostě už jste navázali vztah, už si spolu píšete a už je vlastně ta komunikační, jak říkal Zimmermann, informační dálnice je propojená. Jo? Takže to funguje. U třeba 4 letrů se ptáme, co lidi hrají, jaké deskovky hrají. Často nám odpovídají a neuvěřitelně dlouhý e-maily nám chodí třeba na 2 A4 o tom, jaké hry lidi hrají. A je to fenomenální vlastně takhle poznat lidi, kteří k nám přišli prostřednictvím newsletteru. No a u newsletteru já si často povídám s lidma, kteří jednak prostě začínají s newsletterem, nebo už vlastně u newsletteru něco řeší. Je to skvělý, prostě fakt nedržet to v té jednosměrkové úrovni, ale posunout se minimálně na tu dvojku a ideálně směřovat té trojce. Mějte plán. Jako se vším, mějte plán, minimálně aspoň jako ten chlapík, že v 9 hodin maže spam a v 9.30 přeposílá vtipky, jako za to někdo jednou půjde do pekla, za řetězový maily. Ale abyste si usnadnili práci, nalinkujte si ten newsletter, prostě vytvořte si rubriky, prostě připravte si bloky, segmenty toho newsletteru, abyste to měli jednodušší. Noviny a časopisy, znovu se k ním vracím, taky nevznikají na zelený louce, prostě používají jako zavedený nějaký jako formáty, publikační plán mají všichni. Takže o tom přemýšlejte, jakým způsobem si to nastavit, abyste nehonili věci na poslední chvíli. Jako dá se to, ale nedá se to vydržet dlouho a vy chcete vydržet dlouho. Taky si vyhraďte na tvorbu newsletteru nějaký prostor v kalendáři a dejte si ho tam napevno. Já vím, že je to váš osobní projekt a že vám za něj nikdo nezaplatí, minimálně prvních pár měsíců, možná let. Ale je to, pokud newsletter chcete dělat, tak to nefunguje tak, že ho dneska pošlu, příští měsíc možná, přes příští možná. Ne. Prostě musíte mít jasný bod v kalendáři, nejede přes to vlak. Nedá se s tím hnout, musíte s tím pracovat jako s jakýmkoliv jiným projektem, protože jinak se z toho kalendáře brzy vytratí a už se tam nikdy nevrátí. Takže dodržujte plán a jak říká James Clear v Atomových návycích, nepřerušujte řetězec. Škrtejte, křížkujte. Jděte dál. Ono o tom vlastně mluví i Dave Perel. Buďte radši konzistentně dobří, než nekonzistentně skvělí. Jo? To je takový ten...
takový ten vlastně snaha, jako v každý newsletter jako asi nemůže být skvělý, někdy se vám podaří míň, někdy hůř. A taky po každý, co přijdete na hřiště, tak nedáte hat-trick, že jo? Jako prostě se jenom snažíte odvést jako dobrý výkon po každý, co na tom hřišti jste. Takže to je vlastně cíl, jo? Musíte si vybudovat nějakou důvěru toho publika, že jim opravdu dáváte dobrý obsah, konzistentní dobrý obsah, a ne jednou skvělej, potom průměrný, potom nějaký podprůměrný a tak. Takže rozmyslete si ideálně na začátku, co chcete posílat, čeho se chcete držet, jakýho tématu. Klidně si jako vybudujte ten základ širší, jo? Ať tam není úplně jako třeba jako úzká nika, dejme tomu osobní rozvoj, tam se pod to vejde poměrně dost témat, aby vás to jako nějakým způsobem neomezovalo. Ale buďte realističtí ohledně toho, co vlastně stíháte do toho newsletteru vecpat. Buďte realističtí ohledně toho, kolik času vám to sežere, jak, do jaký míry, do jaký hloubky jste schopni se tomu tématu věnovat. Takže pokud se cítíte na to, že prostě dokážete udržet úzkou niku dostatečně dlouho, tak puste se do úzký niky. Pokud se na to netroufáte, tak si to nastavte trochu velkorysej, ale ten plán musíte dodržet, i kdyby trakaře padaly. To se prostě jako musíte konzistentně posílat pravidelnost, a konzistence je vlastně jedno z nejdůležitějších přikázání newsletteru. Jo. A jsme tady. Je to nástroj. Je vlastně úplně jedno, čím začnete. Jo, já jsem tam na začátku vlastně řekl, že vybírání nástroje považuji za určitou formu prokrastinace, jako, protože čím déle vybíráte nástroje, tak tím déle nemusíte poslat ten první newsletter, to je jako fajn. Ale v podstatě jako jsou frajeři, kteří začínali newslettery posílat hromadně z Gmailu nebo ze Seznamu, je to vlastně úplně jedno, a potom nějak přešli na nějaký nástroj. Stačí vědět, že existují nějaká řešení, každý má své výhody a nevýhody, jsou sofistikovanější řešení, jako je MailChimp, nebo v Česku třeba Ecomail, který jako směřují spíše na marketéry, a jsou tam hodně jakoby, vlastně ty funkce jsou hodně směrované na marketéry, to znamená, že když je platíte, tak sebou taháte spoustu balastu, který nevyužijete. Na druhou stranu existují právě ty platformy, o kterých jsem mluvil, jako je Substack nebo Revy, kde prostě můžete v podstatě psát jednoduchý blog nebo e-mail a zároveň ho rozesílat jako lidem, což je jako výrazně jednodušší. Já když jsem se bavil s Jakubem Stupkou, který spolu založil Ecomail v Česku, tak jsem se ho snažil přivést na nějakou myšlenku Ecomailu Lite. A byl jsem prý první, který do té firmy přišel s požadavkem, aby ty věci spíše zjednodušili a vosekali, než aby tam doplnili nějaký další jako funkcionality, což jako chce většina marketérů. Že? Marketéři chtějí vždycky všechno, a newslettery chtějí v podstatě posílat jenom newsletter, tak mít to co nejjednodušší. Takže opravdu dá se začít úplně jakkoliv a vždycky jako poměrně snadný ten newsletter přetáhnout na jiný nástroj, změnit vlastně tu platformu, ze který posíláte. To vlastně není to podstatný. Nenechte se zbrzdit nástrojem. A zároveň to není raketová věda, takže ani jako grafické šablony a obrázky, kde mají být umístěny vlevo, vpravo, je vlastně úplná jako ztráta času tohle to řešit. Můžete to ladit, až když to spustíte, ale prvotní je text. Jo. A čím newsletter je, když zase si odmyslíme to news a soustředíme se na ten letter, tak když jsme si posílali jako děti dopisy, když se to ještě posílalo poštou klasickou, tak to bylo především o textu. Tak stejně tak je to s newsletterem. Je to prostě hlavně text a čím jednodušší jako to udržíte graficky, tak tím víc ten text jako takový vynikne. Jo? Nepotřebujete k tomu prostě hafo obrázku a svítící a blikající věci. A navíc v řadě e-mailů se nezobrazují obrázky správně nebo se nezobrazují obrázky vůbec, takže jako nesnažte se to si to udělat složitější, než to je. Je to v podstatě jednoduchý, ty lidi chtějí číst informace. A jestli to doprovodíte nějakým ilustračním obrázkem, jako tak fajn, ale jako jestli si ho všimnou, tak jako za to neručím. A na druhou stranu, ale to znamená, že když se nepipláte s formou, tak to neznamená, že to nezabírá čas. Jo. Pro představu vlastně, jako kolik mě času zabere tvořit ty tři newslettery, které posíláme, tak čeština 2.0 je vlastně z toho všeho nejjednodušší a je to zhruba hodina až dvě hodiny času.
které mě zabere to vytvořit. Čtyřletr je pro mě jednodušší z toho titulu, že ho většinou píše Lily, která tady bude mít ještě vlastně blíže jí tady představí čtyřletr a bude o něm povídat. To je Alice. A vlastně tam na mě je v podstatě nasadit to do šablony, poslat to, vyřešit to, editovat ten text a podobně, takže tam já mám jenom jako část práce, ale i tak mě to zabere solidních 4 až 6 hodin. A protože každý ten newsletter je vlastně poměrně jako unikátní, trošku se mění, takže je potřeba hýbat i s tou šablonou a podobně. No a vlastně ten newsletter.cz, tak ten je nejšílenější, protože tam je toho obsahu poměrně dost, si možná někteří všimli, a zároveň je tam i nějaký prostě host, jsou tam i nějaký vlastní vhledy, sdílení know-how právě, jak jsem o tom mluvil, a tam já se často dostávám třeba na 2 až 3 dny, možná i 4, jako čistý prostě tý práce na těchhle těch věcech, to znamená nějakých 25-30 hodin úplně jako s prstem v nose. Takže jako můžete si to udělat i takhle, jako složitý, jako jsem si to udělal já, ale můžete si to udělat mnohem, mnohem jednodušší. Záleží na vás. A teď otázka. Je 25 hodin, 30 hodin moc? Já to nevím. Mně to takhle vyhovuje, mně se to takhle líbí. Já jsem rád za ten obsah, jaký posílám dál. Mně to prostě přináší nějakou zpětnou vazbu, přináší mi to nějaký ohlasy, dokonce mi to přináší i nějaký profesní příležitosti, takže za mě je dobrý. Ale je možný, že se vyhodnotíte, že 25 hodin je prostě moc. Takže to chcete prostě svouknout za 2. Je to klidně možný. To je ale taky důvod, proč já vlastně všechny ty 3 newslettery zatím jedu v měsíčním režimu, aby to pro mě bylo udržitelné a abych byl konzistentní. Nechci těm lidem slibovat, že prostě pojedu každý týden v tomhletom tempu, protože bych to za prvý nezvládl a za druhý by mě na Patreonu museli platit raketu. A jak jsme si řekli, není to raketová výdaje. Tak takhle. Co se týká nabírání nějakých kontaktů, vždy buďte na světlé straně síly, to znamená, nekupujte, prosím vás, žádný odběratele nikdy a nesledujte články, které říkají, že za týden budete mít 2000 odběratelů. Ano, možná budete, ale těžko budete mít nějaký open rate, těžko vůbec někoho zaujmete, oni ti Indové jako dost neumí česky. A budujete vztahy, jo, je to podobný jako bullshit, jako kupování fanoušků na sociálních sítích. Prostě to nefunguje. Jako, ano, je to sice dál, za to horší cesta, ale držte se na ní. Jo. Je to, jako, to je způsob, jakým chcete jít, jako Sněženka a Machři to jako věděli. A už to tady padlo v průběhu těch 2 dnů mnohokrát. Je to maraton. No. Není to sprint, ale vzhledem k tomu, že my jsme zátopkovský národ, tak... Bych jenom rád zopakoval zátopkovský citát, že jestli chcete něco vyhrát, tak běžte sprint na 100 metrů a jestli chcete něco zažít, tak běžte maraton. Tak já doporučuji, že zkuste ten maraton, zkuste něco zažít a určitě si u toho užijete. Jako já si to užívám s newsletterama každý den, takže za mě doporučuji. Vlastně bych chtěl říct, že takovou jako trošičku jako kontroverzní myšlenku, jo. Buďte vděční za každého odhlášeného, jo. Mnoho firem s tím neumí pracovat, jako mají pocit, že si nastřádali kasičky teda korunky do kasičky a teď je tam musí všechny udržet a nechtějí za živýho boha rozbít to prasátko a nechtějí přijít o žádného toho přihlášeného, protože přece ježišmarja, jako teď už ho máme, ne? Ne, vlastně vy chcete jenom lidi, který vás chtějí číst. Vy musíte být perfektní volba pro někoho, neakceptovatelná volba pro každýho. Jo? Vy musíte prostě být pro ty lidi jako zajímavý a musí vás chtít. Když vás nechtějí číst a jdou, je to skvělý. Když o vás nemají zájem, je to jinak mrtvá duše, kterou táhnete na noze a navíc vám ten odhlášený jako dělá službu. Jo? Teda ve chvíli, kdy to platíte ze svýho, tu zprávu těch kontaktů, jo, tak každý odhlášenej vám může šetřit peníze. Takže když opravdu držíte tu databázi zdravou a lidi, kteří jako chtějí číst to, co píšete, tak je to skvělý. A
Pro mě osobně, a myslím si, že je to pro jako spoustu newsletteristů podobně, třeba Tom Herlík o tom se mnou mluvil, právě pro newslettery, který Tom Herlík posílá Anglofila, což je skvělý týdenní newsletter, úplně božský o angličtině a posílá ho každý týden. Tak tam vlastně nejdůležitější metrika je právě engagement, zapojení těch lidí, kteří to odebírají. Je skvělý si přečíst od těch lidí, že jim to dává nějakou hodnotu, že prostě reagujou na ty newslettery, a to je to, co chcete. Jo? A to vám jako lidi, kteří nejeví zájem o ten newsletter, nikdy nedají. A to je vlastně ta nejdůležitější metrika, kterou newslettery mají. A když už se neodhlašujou sami, tak je vykopněte vy. Jo? Cílem je opravdu udržet zdravou databázi, ne mrtvý duše. Buďte Viktor Čistič, dělejte to rychle, svižně, jednou za půl roku ideálně. Viktor to taky, no, Viktor to neudělal moc čistě, on se mu tam trochu mrskal ještě v té vaně, ale co si pamatuju, ale je dobrý prostě přijít a udělat řez minimálně jednou za rok, a ideálně jaro je na to úplně skvělá jako příležitost, dělá si jarní úklid, udělejte si jarní úklid v databázi. Funguje to asi tak, že když ty lidi, který máte v databázi, za posledních 6 měsíců neotevřeli ani jeden e-mail, na nic neklikli, tak by měli dostat poslední šanci. Jak se můžou udržet v databázi, to znamená nějakým e-mailem je zkuste oslovit, jestli opravdu mají jako ještě zájem zůstávat v té vaší databázi, anebo se rozloučíte, když vás to třeba mrzí. A pokud ty lidi aktivně se vlastně budou chtít udržet v databázi, tak fajn. A pokud ne, tak se s nima rozlučte. Jo. Když jsem udělal první takovou čistku na kontaktech, který jsem dlouho a nějak jsem o ně se nestaral, jsem nazbíral vlastně v češtině 2.0, tak jsem ještě sbíral na MailChimpu, pak jsem přešel na Ecomail, a po první čistce jsem, tuším, ze 3000 kontaktů jsem se dostal na asi 800. A bylo to skvělý, protože zatímco z těch 3000 kontaktů prostě si to otevíralo, dejme tomu 15% lidí, takže úplně jakoby vlastně jako prohnělá databáze, jo? Vlastně nespravovaná, k ničemu dobrá. A z těch 800 lidí jsem se dostal na 80% open rate, což bylo skvělý, protože jsem se s těma lidma mohl povídat. Věděl jsem, co je zajímá, na co reagujou. Byly to moc zajímavý kontakty, a když teďko už během toho roku zase ta databáze vyrostla skoro až 2000, tak furt je to mnohem zdravější, než to bylo tehdy při tom přechodu vlastně z toho MailChimpu. Tak pište pro sebe, to je další důležitá rada, ale to obecně platí, jako když píšete cokoliv, nebo když tvoříte cokoliv. Včera o tom mluvila i Eliška, že dělá vlastně podcast jak na sítě, hlavně pro sebe, že ona se u toho něco dozví. Pro mě to platí úplně stejně. Já se vlastně, mě to baví z toho úhlu pohledu, že já se dozvím spoustu zajímavých věcí, potkám se spoustou zajímavých lidí, jednak u newsletterů, jednak třeba u češtiny 2.0, jednak u 4letterů, kde nám to prostě pomáhá poznat tu komunitu, trošku do ní proniknout, zároveň vlastně navázat přesně nějaký vztahy. A baví nás to téma. Píšeme pro sebe. Je to vlastně to téma, který už tam vlastně probliklo v těch předchozích slidech. Podle mě je to klíčový, proto je to dvakrát potržený, a u toho takový neumělý srdíčko, ale jako je to tak, takhle to funguje. Pište pro sebe. Jo? Když to nebude bavit z vás, tak těžko to bude bavit někoho dalšího. Je to vaše pískoviště, ten newsletter, takže si tam můžete uplácat, jakou chcete bábovičku, jo? Což na tom to nejúžasnější, už jsem o tom mluvil. Můžete experimentovat úplně s čímkoliv. Můžete experimentovat s frekvencí odesílání, jestli budete posílat týdenní, denní, to je svatý grál, nebo měsíční newsletter, jestli prostě budete psát dlouhý newsletter, jestli budete psát jenom takzvaný listicle, to znamená jako článek, kde vypíchnete třeba 10 bodů, jako to dělá Austin Kleon, že posílá prostě 10 odkazů na nějaký zajímavý věci, které ho cvrnkly do nosu. Můžete dělat prostě spoustu různých věcí, můžete experimentovat s obsahem, můžete experimentovat s jeho formou, můžete dělat cokoliv, ale
Vždycky vlastně musíte pamatovat na to jedno a to je, že musíte vždycky přinášet nějakou hodnotu těm lidem, těm čtenářům. To je vlastně ten svatý grál, nebo takový to hlavní přikázání toho všeho. Jinak můžete jako fakt jako experimentovat jakkoliv. Výhoda je, že lidi vám odpustí, když změníte frekvenci. Když začnete na týdenní frekvenci, zjistíte, že vám to nevyhovuje, přejdete na dvoutýdenní nebo přejdete na měsíční. Jenom jim to vysvětlete, hrajte s nima fair a to stačí. Jo? Lidi vlastně jsou vlastně strašně velkorysí a čtenáři, kteří vás mají rádi, o to víc. Důležitý je taky z mýho pohledu, že máte sdílet, protože sharing is caring, jestli se nepletu. A mluvila o tom třeba i Madla, vlastně, když jsme se o tom bavili pro newslettery. Tenhle svět jako není pro lakomce, často se s tím potkávám u firem, neradi prostě někoho pouštějí na svůj píseček, neradi sdílejí, jako neradi na někoho odkazujou, všichni jsou konkurenti, tak na to si my jako na volný noze moc nehrajem, naštěstí. A je to fajn, když pustíte prostě jako cizího kohouta do svého kurníku, jako, tak co ono, slepiček je dost. Takže já si myslím, že to bude v pohodě. Takže sdílejte cizí obsah, odkazujte na ostatní profesionály. Neoslabí to vaši reputaci, naopak. Prostě posílí to vaši reputaci nějaký prostě nějakou pozici, postavení vlastně v komunitě. Je to prostě zase hodnota pro to vaše publikum a o to tam jde především. Takže když z té záplavy prostě sraček vytáhnete nějaký perly, tak je to úžasná věc, která zvyšuje vaše renomé z mýho pohledu a dobří experti tohle dělají, takže tohle dělejte i s newslettery. Navíc to sdílení má obrovskou výhodu v tom newsletterovém světě, obzvlášť, že se dostáváte zase k dalším publikům. To znamená, když udělám rozhovor nebo nějaké povídání, ať už na Čtyřletter nebo do newsletteru, s někým navzájem si prostě můžeme nasdílet ty publika. Vlastně se dostane ten člověk k mému publiku, já se dostanu k jeho publiku, upozorníme na sebe, zároveň to může odstartovat zajímavé netradiční spolupráce, taky už jsem toho byl svědkem. Je to jako strašně osvěžující nebejt prostě oplocenej za tím plotem, jako nefunguje a bát se jako toho světa za plotem. Jo. Takže dělejte to, funguje to za mě, jo. Můžu doporučit. Tohle je jedna z jako další důležitý bod, jeden z mýho pohledu nejdůležitějších, je to zase, že musíte prostě přenášet tu hodnotu tomu čtenáři, ta smlouva vlastně, nepsaná smlouva se čtenářem je posvátná, čert vem GDPR, ale na tomhle tomu opravdu záleží. Jo? Když se zpronevěříte tomu, že nedáváte prostě těm lidem fakt dobrý obsah, tak vlastně porušujete tuhletu smlouvu a za to půjdete do pekla. Prostě je to zase ten inbox, je to nejcennější místo, kam nemůže ta tchýně a vy jo, tak toho nezneužívejte, tam to má být dobrý. Jo. Tohle je fakt jako o pár levelů vejš než GDPR jako, nebo privacy, jako čertovém. Ale vy buďte jako fair. A stejně tak přemýšlete o celém tom komplexu, o celém tom ekosystému, i když budete mít nějakou nabídku, dejme tomu nějakého sponzorství, co těm lidem představíte, tak vždycky jako touhletou optikou, vždycky to musí plnit prostě roli toho, že to musí přenášet hodnotu tomu čtenáři. Jo? Ideálně, že to win-win samozřejmě, že to je jako win i pro vás, ale musí to být win i pro toho čtenáře. Jo? Ten nesmí přijít zkrátka, protože platí fakt jako tvrdou valutou a to je to, že vás jako pustil dovnitř. Jo? Takže mně se líbilo celkem na školení od Michelle a od Elišky, jak na sítě, jak oni mluvili o tom, jak dávkovat třeba na sociálních sítích, jak dávkovat vlastně posty a bavili se o nějakém poměru 5:1, to znamená 5 postů pro čtenáře, to znamená něco, kde plníte tu smlouvu se čtenářem, jeden post pro vás, takže vlastně tenhle ten poměr jako by se dal teoreticky přenést i do newsletteru, můžete s tím pracovat různě, krásně s tím právě pracují ty americký newslettery, doporučuji se na to podívat, jak třeba dělá Morning Brew vlastně inzerci, nebo jak dělá The Hustle,
jako inzerci, oni v Morning Brew to dokážou vlastně udělat tím způsobem, že to vlastně zapadá do obsahu toho newsletteru. Píšou to lidi z redakce, lidi, kteří mají vlastně ty návyky, ví, jak zábavně, nějak jako neformálně napsat ten samotný obsah, který doručují čtenářům, a tím pádem vytvoří skvělou reklamu i pro toho zadavatele. Jednak to plní tu smlouvu se čtenářem, dodávají jako skvělý obsah, jednak není to jak pěst na oko, je to prostě přesně v tom duchu toho newsletteru, v tom neformálním, jednoduchým, odlehčeným. A zároveň to jako plní skvěle tu roli pro toho zadavatele, protože takováhle reklama prostě jako není nepatřičná, ale naopak funguje. Stejně to dělá třeba, nebo podobně to, že se snaží o to Forbes s tím brand voicem, takže jako prostě v rámci redakčního obsahu nebo redakce píše prostě inzertní články, aby dávali trochu smysl. Je to taková ta nativní reklama, která je o fous dál než PR články, prostě napsané agenturou úplně bez znalosti toho publika. Takže to je trošku jako jiná soutěž a je to výrazně, výrazně lepší. Newsletter může být jenom začátek. Newsletter je vlastně taková metoda malých sázek, jako o ní psal Robert v knize Na volné noze, takže když začínáte podnikat v zaměstnání, tak si pomalu můžete začít sázet na to, jestli uspějete v podnikání a postupně brát malé zakázky. Newsletter vlastně může být vstupní branou do něčeho. Může se vám rozrůst ten obsah, dejme tomu, i do nějakého e-booku, do nějaké knihy, skvělý obsah na socky, dá se to ten obsah recyklovat, o tom bude mluvit určitě Alice. Je z toho možný jako vytvořit si nějaký svůj vlastní vesmír téma, který si nějakým způsobem zprivatizujete, o kterém nikdo nepíše dobře nebo nepíše vůbec. Takže berte to třeba jako takový jako nějaký referenční bod, u kterého můžete začít a potom se můžete rozhlížet, kam dále do krajiny se vydáte. A nikdy nevíte, co z něj vyroste. Nám ty newslettery vyloženě rostou pod rukama, jsou to takový jako dneska už jako batolátka celkem jako živý a někdy rozbijou nějakou věc, ale jako vesměs jako fungují dobře. A tohle doporučuju. Stejně tak, jako prosím vás, berte newsletter jako trénink. Jo? Jako mě třeba newslettery.cz fungují jako takový jako budování na veřejnosti, jako building in public. Učím se ty věci některý za chodu, některý si zkouším, nikdy se s tím netajím, že to vlastně zkouším, nejsem, jako netvářím se, jako, že mám na všechno patent a že jsem na všechno expert. Dělím se právě o to know-how a je to vlastně jako skvělý, protože ty ohlasy jsou super. Často mi další profesionálové nasdílí prostě nějaké svoje tipy, jakým způsobem třeba zachází z databází. S Tomem Hrlíkem jsme si už vyměnili takových mailů, že jakým způsobem jako pracovat s newslettery, že už bych to pomalu ani nespočítal. Přináší to spoustu těchto věcí. A ta otevřenost v tomhle tom je jako úžasná. Je to taková laboratoř, na který si můžete spoustu věcí vyzkoušet, vlastně nic moc to nestojí, což bych možná chtěl zmínit ještě oproti tomu, když si začnete něco zkoušet s podcastama nebo s natáčením videí, tak vás to jako nemusí stát málo. Zároveň do toho investujete svůj čas, svoji energii, to teda tady taky. A je to výrazně jako levnější způsob jako budování nějakého obsahu a cesta, jakým způsobem jako taky někomu nechat nakouknout jako pod ruce. Lidi mají často zafixovaný, že by měli začít s něčím perfektním, že na veřejnost se chodí až něčím, co je jakoby fakt dobrý. No, tak ne, tohle to je jako skvělá cesta, jak prostě zjistit, že lepší je začít, učit se cestou, zapomenout na nějaký syndrom podvodníka, jako, protože to bychom byli všichni. Já si myslím, že trénujte každý den, učte se, posunujte se, je to podle mě skvělá věc. A kašlete na metriky při tom všem. Jo. Jako, často dostávám dotazy na open ratey, click ratey. Já už jsem to tady zmiňoval, že vlastně ty e-mailingové newslettery často neotvírá ani 10% lidí, nebo je to třeba 20, necelých 20% lidí. Vlastně ten průměr v branži je nějakých 18%.
U těch newsletterů obsahových, expertních, je to výrazně víc, často přes 50%, 80% klidně žádná míra, takže jako tam ty čísla jsou úplně jiný, ale víte co, fakt na to kašlete. Ono to vlastně, jako, jsou to jako fajn čísla, ale podle nepřesných statistiky. Jako, jo, jako, nedává vám to úplně jasný obrázek, často lidi používají nějaký blokovací rozšíření nebo jiným způsoby se brání vlastně jako sledování. Některý vlastně newslettery jsou useknutý a vlastně ten trackovací pixel je až dole, takže vlastně to nezapočítá správně. Ale vlastně vás by to nemělo v tuhle chvíli zajímat, protože vy píšete obsahový newsletter, předáváte nějaký svý know-how a cílem vašem je jiná metrika. Je to, aby se ty lidi zapojovali do nějaký diskuze, aby odpovídali, reagovali, aby to pro ně byl zajímavý obsah. Takže já bych jako doporučil zaměřit se primárně na dobrý obsah, primárně na zapojení lidí, odpovídají, reagují, zajímá je to, mám nějakou zpětnou vazbu. Tom Herlík, který teda musí škytat někde, tak ten často říká, že když mu odpoví méně než 10 lidí na anglofila, tak je zklamaný. Myslím si, že jako to je přesný. Jo. Já mám taky určitý jako počet lidí, který když mi neodpoví, tak jsem zklamaný a to je pro mě metrika. Metrika je pro mě zapojit ty lidi do té debaty. Podařilo se mi napsat zajímavý obsah, reagují nějak, zajímá je to, rozvíjíme to téma, máme najednou nějakou společnou platformu, na který můžeme budovat, bavit se dál. To je pro mě to klíčový. A pokud už chcete sledovat metriky, tak sledujte trendy. Jo, roste nějak jako organický počet lidí, OK. Nejsou tam nějaký výkyvy v těch open ratech nebo v click rateu. To znamená, když je tam nějaký hluboký propad třeba v jednom vydání toho newsletteru, tak je tam asi nějaká chyba, někde jste použili nějaký jako blbý slovo, možná spadlo to do nějaký spamový pasti. Tak to OK, to můžete sledovat, ale jinak se na metriky jako takový vykašlete. Podívejte se na ně jednou za měsíc nebo podle toho, jak často budete posílat a oslavujte spíš to, čeho jste dosáhli, protože to určuje vaši konzistenci. Jestli jste zvládli 10 vydání, jestli jste zvládli 20 vydání, máte 100 odběratelů, tak se otevřete šáně, je to skvělý, máte 100 lidí, kteří jako si myslí, že píšete zajímavé věci, což je jako vždycky dobrý, tolik lidí do hospody nedostanete. Takže tohle je podle mě skvělá věc. Běžte spíš touhletou cestou. Bude vás to taky možná méně stresovat, protože ty čísla jako neříkají nic o těch lidech. Spíš je to opravdu zase na letr, takže chcete prostě komunikovat s těma lidma. No, tohle je vlastně asi ten největší faktor toho, jestli lidi newsletter otevřou nebo ne. Tady se můžete kouknout na to, jak vypadá třeba jako pár doručených newsletterů od lidí třeba, který sleduju já. Je to jenom výsek toho všeho, co já sleduju. Vidíte, že každý pracuje s tím předmětem trošičku jinak. Morning Brew vytrvale dává vlastně hrnek s kafem do vlastně předmětu mailu. Pak jsou lidi, kteří číslují svoji e-maily. Jsou lidi, kteří používají emoji, jsou lidi, kteří nepoužívají emoji, ale zase je to spíš umění, není to věda. Jo? To znamená, není na to přesná formulka, musíte si najít svůj způsob. Za mě není vůbec jako špatně v tom newsletteru použít emoji. Jo? Když posíláte svůj newsletter, který je obsahový, nabitý nějakýma zajímavýma informacema, tak jako je větší pravděpodobnost, že neskončí trval nebo nebude trvale končit ve spamu, ale naopak vlastně ta emoji mu pomohne vyniknout vlastně v té záplavě těch mailů, protože marketéři se jich bojí emoji. Oni je nepoužívají často, že mají pocit, že a mají správný pocit, ale jako ten jejich hlavní pocit, proč končí ve spamu, je někde jinde než jako emoji. Ale emoji jako neškodí věcem, evidentně. Morning Brew má 2,5 milionu odběratelů a zdravou databázi a používají emoji, takže jako testujte, zkoušejte. Existují různé přístupy k tomu, jak vlastně pracovat s předmětem.
jsou, můžete použít klasický AB test, což děláme my s Lily vlastně ve čtyřletru. Používáme vždycky dva titulky. Necháme vlastně 2 hodiny vyhodnocovat ten nástroj, jako který vlastně jako jak velká část toho kontrolního vzorku jako klikne na který předmět, takže který má větší jako šanci uspět u toho zbytku a podle toho se teda potom rozešle ten zbytek. Existují lidi, kteří na to jdou až tak, že píšou 20 předmětů, vlastně, ze kterých potom pečlivě vybírají, jestli jako použít ten nebo onen. A je to prostě věda, respektive takhle, je to umění, není to věda, jak jsem řekl. A musíte experimentovat, zkoušet, co vám bude zabírat, jak vám to bude fungovat. Někomu fungují dlouhý prostě předměty, někomu fungují naopak krátký. Já používám vlastně všechny možný, dokonce používám i třeba pořád jeden a ten týž, jako třeba u newsletterů používám únorové newslettery jsou tady. A jako všichni jsou šťastní, no. Tak třeba ne, ale mně se to takhle líbí. Potom u některých jiných newsletterů používáme zase jiný způsob, že vlastně jako ukazujeme, co v tom newsletteru se dočtou. Je to prostě způsob, jakým chcete s tím předmětem pracovat, nebo najděte si nějakou svoji cestičku, vyšlapte si, nepovažujte ji za definitivně vyšlapanou, stále můžete jako testovat, zlepšovat něco, takže pracujte s tím, jak uznáte za vhodné, posunujte se a dejte mi vědět třeba, který předměty fungují vám, protože tohle je téma, který mě jako hodně zajímá. Takže budu rád, když se o to podělíte. Jedna taková poznámka. Než to pošlete, nechte si to přečíst jinýma očima, pak třeba ještě jednou si to přečtěte sami a když se nejste jistí v kramflecích, nechte to přečíst korektorem, ať je teda mají což rád, chudáci. A já si myslím, že to je jako klíčová věc, jako nechcete, aby váš dobrý obsah jako schodil neúplně povedený pravopis, anebo nějaký překlepy, chyby, které se prostě už nedají opravit v newsletteru, což je jako jedna z vad newsletteru, ale bohužel je to tak. Takže čtěte to víckrát, posíláte to potom jenom jednou. No, buďte na sebe pyšní, pokud posíláte newsletter a dokázali jste vydržet rok třeba, jako pokud posíláte týdenní newsletter, tak to znamená 52 jako newsletterů, to je jako velká frajeřina, to jste na tom prvním místě. Já jsem zatím někde na tom třetím, možná ještě podstupně vítězů, tak se těším, až se tam vyšplhám jednou. Je to skvělý, protože jako je to kreativní proces. Jo? Je to psaní, pokud máte někde v plánu prostě psát knihu, pokud máte v plánu dělat nějaký obsah, prostě tak tohle je vaše malá sázka, můžete začít newsletterem, a Bůh ví, kam se dostanete, každopádně si ověříte, jak vaše psaní funguje, můžete se v něm zlepšovat, můžete vlastně si osvojit ty kreativní návyky, zjistíte, že k psaní opravdu potřebujete můzu, shodou okolností vždycky chodí ráno v 9, když se dáte k počítači, takže to je jako skvělá věc. Jako, a je to prostě psaní, je to nějaká nová dovednost, kterou můžete pilovat, zlepšovat, budete dělat chyby, ale budete se zlepšovat. Takže na sebe rozhodně buďte pyšní. No. Pro mě osobně jsou všechny ty 3 newslettery, který momentálně děláme a posíláme, tak jako jsou úžasný v tom, že mě pomáhají se zlepšovat v oborech, které mě zajímají, rozšiřovat nějaký know-how, záběr, pomáhají mi jako dostat se třeba i do jiných branží, takže to je za mě jako skvělá věc. Další věc je, že pomáhají navazovat právě velmi zajímavý jako vztahy, kontakty s lidma, osobnostma, který mi mají co říct a od kterých se hodně učím. A i z toho důvodu jsem na sebe pyšnej, protože učit se ve 43 jako furt dobrý, že? Tak jako snad mě to ještě nějakou chvíli vydrží. A bude se to posouvat dál. Jedna z takových největších jako bolestí newsletterů je za mě objevitelnost. To znamená, že vy začnete s newsletterem a budete mít problém, protože vás nikdo nebude vědět. Tak je fajn zapojit do toho lidi, který máte okolo sebe už teď. Přátelé, rodinu, jako takový to FFF.
Family, Friends and Fools, tak prostě všechny oslovte, všechny, všem ukažte, že píšete fakt jako skvělý obsah, že by je to mohlo zajímat. Oni někteří odpadnou, někteří zůstanou, třeba vás doporučí dál a máte nějaký základ. Ale je to opravdu bolest, jo? Jak vlastně objevovat nové newslettery, a vzhledem k tomu, že to je bolest, tak samozřejmě bych to nebyl, já bych si toho nějak, nad tím nějak nepřemýšlel, takže jako bych vám tady chtěl dneska představit projekt, který je úplně v plenkách, ještě jsem o něm vlastně nikomu neřekl, jmenuje se blogletter.cz. A je to vlastně katalog newsletterů. A je to katalog jako obsahových newsletterů, kam vlastně, když píšete nějaký newsletter, který dává smysl a mně se bude líbit, tak ho tam můžete přidat. A doufám, že se ten katalog bude rozrůstat a bude tam v různých kategoriích, které tam jsou, přibývat další newslettery, které stojí za to číst. A samozřejmě by tam měly být pouze obsahové newslettery, které předávají nějakou tu hodnotu, žádný ukřičený alzák. Tak doufám, že když začínáte nebo už newsletter posíláte, že se tam přidáte. Já budu moc rád. Budeme se snažit to nějak jako roztlačit, aby se o těch newsletterech vědělo a aby vaše newslettery mohli lidi číst. No a když tak pošlete zpětnou vazbu, jak se na to líbí nebo nelíbí, ještě tam jsou nějaké věci k dořešení, ale svým způsobem už to teďko funguje, ještě tam chybí nějaké drobnosti, které jako chceme dotáhnout v nejbližší době, ale ten katalog jako takový funguje. Je to funkční, jednoduché se tam přidat, tak to zkuste a uvidíme. Další věc, jak dát o sobě vědět, jsou právě newslettery.cz, je to i důvod, proč je dělám, tam vlastně jako typy na newslettery, které se objevují z poslední doby, třeba je to Romanův, od Romana Věžníka, newsletter Milej Zlatý, který jako výborný kopíkovský newsletter, takže ten typ se tam objevil. Chodí mi jako spousta jako mailů s vlastníma newsletterama, lidi od lidí, kteří jako chtějí prezentovat vlastní newsletter, je to skvělý. Mám z toho radost, takže když se mi ten newsletter líbí, tak já ho rád do newsletteru CZ dám. A vzhledem k tomu, že tam je opravdu jako už stovky lidí, kteří newslettery baví a zajímají, tak je fajn tímhle způsobem jako oslovit to publikum. No rozhodně nenechte jako ležet ladem jakoukoliv příležitost, jak se můžete nechat objevit. Jo? Takže fakt jako odkaz na ten newsletter dávajte všude, kam můžete, na sociální sítě, do podpisu, v e-mailu. Dejte si ho klidně na vizitky. Jako prostě jako způsobuje hodně, můžete povzbuzovat vlastně další čtenáře nebo už existující čtenáře toho newsletteru, aby ten váš newsletter šířili dál. A oni to jako často dělají, protože když je ten newsletter dobrý, tak ho posílají dál, sdílí ho, a to je na tom jako skvělý, jo? Že tady vlastně potom už funguje ta síť, kterou si jako vytváříte. Existuje i Morning Brew vyrostly na vlastně jako doporučovací službě, referál programu, kde vlastně jejich lidi, čtenáři, odběratelé fungují jako ambasadoři. To znamená, že když přepošlou vlastně ten link dál, tak si postupně jako sbírají nějaký jako kredity, za který potom dostávají nějakou odměnu, a díky tomu právě vyrostlo Morning Brew až dejme tomu na těch 2,5 milionů odběratelů. Je to taky jako jedna z cest. Tady vlastně třeba ty nástroje jako Ecomail to neumožňujou úplně, jako není tam tohleto propojení, oni se odkazují na nějakou třetí stranu, službu třetí strany, bohužel to není jakoby zakomponovaný vlastně v tom nástroji, je to škoda, že to vůbec vlastně nepočítá s tím, většina těch služeb marketingových, že by někdo mohl chtít doporučovat newslettery, což je celkem smutná zpráva o e-mailingu. Ale je to taky jako zase takový jako uzavřeli na kruh a zjistili jsme, že to jako e-mailing v Česku jako teda jako není úplně dobrý, ale newslettering je na vzestupu a ještě bude, a já se těším, až nebudou chodit desítky, stovky jako skvělých newsletterů a já nebudu vědět, který odprezentovat dřív a vlastně už ani nikoho nebudu zajímat ohledně newsletterů, protože si to všichni pojedou ve svý linii a to já se těším moc. Takže Broně je nadšený učitel angličtiny, já jsem nadšený newsletterista a tímto odevzdávám slovo do studia. Více na newsletter.cz.